Dobrý večer, vítám vás u VIP zpráv a hned na úvod se omlouvám za svoji hlasovou indispozici. Miroslav Etzler, Lenka Vlasáková nebo Pavel Soukup, to jsou známé tváře oblíbeného seriálu Cesty domů. Kromě nich se ale v seriálu objevují i tváře nové. Tou úplně nejnovější je krásná slovenská herečka Andrea Kerestešová. Herci, zpěváci i výtvarníci se zapojili do 11. ročníku benefiční aukce UNICEF. Opět popustili uzdu své fantazii a vyrobili panenky, které zachraňují životy. Vítěžek z jejich dražby totiž každoročně putuje na očkování dětí z nejchudších zemí světa. Zpěvačka Tereza Kerndlová bojuje proti domácímu násilí, a to československou písničkou Být či nebýt, ke které teď natáčí i videoklip. A my jsme byli u toho. Dalo by se to nazvat fenomenálním koncem. Pokud jste na posledním koncertu skupiny Nightwork chyběli, možná budete po této netradiční reportáži litovat. Exkluzivně jen ve VIP zprávách vám dnes představíme ne jeden, ale rovnou dva nové klipy zpěváka Daniela Landy. Klipem Král Clown chtěl zpěvák lidem více přiblížit projekt Žito 44, který před rokem představil. Tak se na to pojďme podívat. Na Primě si nenechte ujít seriál Cesty domů nebo na Prima Cool Ligu mistrů UEFA.